Drizzle, pojď, hele, co tady je, koukej, koukej, co tady je, koukej, na zemi, čuchej, čuchej, čuchej. Čuchej, ještě čuchej. Hledej, hledej. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď ven. Co to máš? Nedávej mi to. Co to máš, ty puse? No. Pojď, pojď sem, pojď. Pust. No, vajíčko přežilo. Tolik o jemném stisku. Co to máš, ty puse?